Takže čus lidi, já vás vítám u 24. dílu naší Minecraftí série. No a dneska jsem si postavil takovou netherwart farmičku malinkou, jenom takhle, aby jsme jich měli trošku víc potom na ty poušny a podobně. Ale to je ještě hodně daleko. Každopádně dneska nás čeká majský chrám, nebo jak se tomu říká. Já tomu říkám majský chrám. Takže se tam půjdeme vydat a půjdeme to tam prozkoumat. Jak jste si mohli všimnout, tak mám trošku větší menu. Mně se zdá, že to bude trošku lepší, i když to tak bude prostě větší to menu. A kam jsem dva? Jo, tady dám netherwarty. Tak, vidíte, že mám 5 ghastích těch slz a pár golden nuggetů. Dneska jsem byl totiž, měl jsem livestream. Jak jste si mohli všimnout, někteří tam byli, někteří ne. Bylo tam asi 17-18 lidí. A takže tak, no, měli jsme livestream takový zalogovaný, takže asi jich moc nebude. Každopádně to zkusím nějak spravit a třeba budou bývat livestreamy takhle přímo s živou hrou. No a co jsem vám chtěl ještě říct, je co, já jsem moc za kamerou nehrál, vidíte, že tady se nic moc nezměnilo, nic jsem nedělal, maximálně jsem koupal diamanty, který jsem našel občas a jo, tady si vezmeme ještě ty melouny, když už jsme tady. Já teda sklidím a zajdu je zaníst do naší česty na melouny. Tak, ať rostou. Hop. Tak, máme tady, myslím, jo, dva taky, já jsem se tady ještě totiž sklidil před chvilkou. Ono to hrozně rychle roste, ty melouny. Sice to není nejlepší investice, takhle si brát melouny, jako, nebo takhle jíst melouny, ale mě to prozatím stačí a kdybych potřeboval něco jiného, tak klidně ještě ty prasátka potom shodíme asi. Bohužel to asi nebude krásný pohled, ale bohužel budu muset. Jo, a ještě jsem vám chtěl připomenout, že prostě tohle je úplně vlastně, já jsem to udělal nový, a tak to funguje úplně krásně, no to padá celý, je to superový, už to neteče vůbec do útavora. Takže se vydáme k tomu majskému chrámu, který by měl být tam. Takže se vydáme. Máme všechno potřebné, co potřebujeme, každopádně už nemám, a tady mám protection 3, iron helm, no dobrý, to nevadí, já jsem nestihl ani nějak moc nějak moc expit, vidíte, že mám 11, já jsem prostě naexpil asi, nevím, byl jsem tam 10 minut a hnedka ta 11 padla, takže to je docela rychlý. Kostiáci furt krásně expijí, já jsem spokojený, počkej, co je tohle, to je kráva. Tak. Vidíte, že se mi zase restly achievementy, nevím proč, to se furt restuje, nevím, fakt nevím proč, kdo by věděl třeba proč se restuje achievementy, tak mi napište. Fakt nevím proč se mi restuje achievementy, jo. Je to divný. Tak, počkej, já jsem chtěl, jo, tohle kokabíny nechci, těch mám plno. Docela zbytečný, jo, tady v tom, je to hrozný, v tom pralese se tady tak vůbec nějak vyznat a podobně, to je fakticky neuvěřitelný, já jsem chtěl říct uvěřitelný, bohužel to uvěřitelný vůbec není, tady nějaký lightbook, tam taky, a nebo to je ohořelý nějaký, což by bylo docela nový Minecraft, o tom nevím, ale čau slípko, ani nezahvízda. Tak, vlezem si tady na to, na vrch. Tak. Tyjo, tady jsou nějaký ty, nějaká propast obrovská. Tak. A počkej, my to máme, kde je majský chrám, 413 kostiček, jo. No, není to zrovna nejblíž, čau prasátko. Ten Levhard. No a jak jste si mohli všimnout, v mém baráku je teďka ticho, není tam ani pes, ani kočky tam nejsou. Já vám řeknu jeden prostý důvod, proč tam nejsou, protože já jsem prostě kopal branch mine, myslím, že předčerejšky, a normálně ten pes s těma kočkama se za mnou normálně portli a nade mnou byla láva v tom branch mine, oni se spálili. Jak to, že se portuju, jako? Co to je za bug? To je hrozný tohle, to by se mělo opravit. A za druhé, písty se bugují v 1.3.2 a prostě je to hrozný, nevím, furt tam něco přidávají do toho Minecraftu a čím dál tím víc to prostě nějak se kazí, tak jako co? Proč? Stačí, ne? Takže tam těch novinek až, to by mohlo stačit. By mohli zastavit, mojank, tyjo. No jo, uvidíme, doufám, že ta 1.4 už bude bez chyb a že pojede třeba úplně krásně.
mohli být taky přidělat na jiný systém, ne na Javu, ale na jiný systém, aby většina hráčů, který mají třeba slabší počítač, tak aby to utáhli, že taky. Tak, vyhážem tady tohle a máme majský chrám přímo před náma, 300 km na E, 300 metrů jenom. Jsem chtěl říct 300 km, že tam je tam ještě ten vchod do těch opuštěných dolů, to bychom taky mohli některý den. Ale já jsem na dnešek plánoval spíš ten majský chrám a potom jsem chtěl ještě vydesignovat vlastně, jak máme Nether portal, tak vlastně kolem Nether portalu to vydesignovat za spiskovcem trošku. Takže si zase vyhrajeme na tom. No a co vydáme tak k tomu majskému chrámu, teda vydáváme. Ten jsme našli přece minule, myslím ve 22 nebo ve 23, teď si nevzpomínám. A myslím, že nějak tak jsme ho našli. Ty jsou prasátka, tyjo, tady slepic, nemáte vajíčko, abych si taky vzal jednu slípku dom. Tak, tady už před náma se vyobrazuje krásný majský chrám, nebo prostě nějaký chrám Minecraftu, který je pískovcovej, ale nebudu ho drtit, já ho tady nechám, mi se hrozně líbí. Takový pěkně postavený, já hrozně mám rád jako takový stavby z toho písku, ježišmarja, z pískovce a to. Tak, rozhodneme si tady. Myslím, že nás tady nic nečeká, už ze začátku hnedka. Asi ne, tyjo. Jo, tady jsou ty kary příhlavy, to je pěkný. A někdo říkal, že prej bych měl kopat někde tady, až. Že prej je to bezpečnější, když budu kopat bokem, nebo co. Aha, takhle. Aha, měl pravdu. A tam je pressure plate prej, a kdyby na ten pressure plate stoupil, tak prej je to TNTčko pod tím. Je uhlí. Víte, že já beru rád uhlí, tak jdeme na to. Vrtíme na čestky, jdeme na uhlí. Ne, uhlí máme hodně, každopádně, jo, čestka. Já vám musím říct, že jsem našel, normálně jsem našel jednoho vesničánka, kterýho si dotáhnu asi do vesnice co nejdřív a vezmu si ho, jechu, emerald, super, tyjo, až to mě potěšilo, vezmu si to od něj a on chce kupovat ty, to nic moc, on chce kupovat uhlí, takže by to bylo dobrý, ježiš zas, tady jsou ty TNTčka. Počkej, takhle. Tak, a je to vyřešený, ha. Další emerald, pěkný, takže dva emeraldy nám to vycuclo, aspoň něco nám to dalo. Ale já, když už jsem tady, tak si s tama vezmu aspoň ty creepy hlavy, protože se mi to líbí, já si to dám na barák. Tak to nemusel vyrábět, tak si to vezmu. To vyčorujem. Stejně to tady už nikdo nebude naštěvovat nějak. Žádný turisti, takže... takže je to jedno. Tak. Tak jo, tak máme dva emeraldy, které jsme získali vlastně z majského chrámu. Což je super. Je to dobrý, já jsem spokojený. Každopádně těch mas, těch routen, těch bych tam teda čekal míň o dost. Bohužel jich tam bylo právě skoro nejvíc. Máme tady nějaký bloky, které bychom se mohli vytáhnout. Jsi tady vykopu asi ty kameny. To bude asi nejlepší. Bude jich stačit tak 15, že? No to by mohlo stačit, co? Bych se vytáhl odsud. No to nevím, jestli bude stačit, to asi těžko. Ale jo. Jo, tady je modrá vlna. Takže jo, takže majský chrám. Je prozkoumaný. Já se jenom dívám, co tady toto je. Asi nic, ale... Líbí se mi to, je to pěkně zpracovaný. Je to zajímavý, je to hezký. Vypadá to pěkně, určitě to ten Minecraft takhle zpestřuje, že se tak člověk může... Ale mohli by udělat třeba, že ty TNTčka budou příště nějak jinak a podobně. Prostě, že už... Jednou do toho vkročíte a víte. Takže majský chrám máme prozkoumaný. Odvážíme si s tam superové věci, což je úplně parádní. Já jsem nečekal, že tam vůbec budou emeraldy. Jako v těch chrámech, že už jsou emeraldy. Pojď sem, Pepíno. Tak, díky moc. Nám vyplivl masíčko. Josefík. Tak, a my se teda přesuneme teda teďka domů zase.
zase 500 kostiček daleko, daleko domů a potom se teda dáme ještě, vrhneme se v tom díle na design toho pekla trošku, nebo takhle toho toho nether portálu, neboli peklovýho portálu. A potom teda, potom jo, co jsem vám chtěl ještě říct, tak jsem teda offscreen dělal, co jsem dělal, tak to bylo v netheru a dělal jsem tam takový schodky vlastně, jenom jako takový stoupání, aby jsme se nemuseli zbytečně namáhat. Tak jsem tam udělal takový stoupání, takový schodky obyčejný, takže nic moc jsem nedělal, jenom tohle. No a každopádně zatím nic, no. A ještě mě nenapadá, co bychom měli dělat další díle. Každopádně v 25 už konečně uděláme ten, jak jsem říkal, jak se tomu říká, tu kokabín farmu. Mám tam 4 stromy, takže to zkusím udělat ze 4 stromů. Každopádně to vycucne docela dost pístů a podobně. Uvidíme, jestli budou fungovat, protože ty písty v poslední době prostě fakt blbnou ty 1-3 dvojice. A vůbec nevím proč, protože ty lepící písty prostě dělají, jak kdyby v tom Minecraftu skoro ani nebyly. Jako, chovají se fakt divně, jak kdyby mu prostě vymizovali, jako kdyby mizeli trošku pomalinku, je to zajímavý. Doufám, že to Mojang opraví. A co nejdřív, aby jsme mohli už stavět ničím nerušenou bázní. Počkej, já si teda najím, do vody jsem nechtěl jít. A pár prasátek bych si teda tímto mohl shodit, protože jich tady mám fakticky hodně. Se tam půjdeme podívat. Au. Tak, to je co? Počkej. Nemohlo stačit. Ty co? Aha, ty jsi byl bugli. Je, jeden se neopekl. Takže to by mohlo stačit pro zatím, tam ještě jeden, no? Nebo to je bugli. Ježiš. No to je jedno. Aha, to bylo buglí, já jsem potom střílel, že to tam zůstalo, no to bylo buglí, takže dobře. Takže máme 23 masa, dobrý, to mě stačí. Myslím, že prasátka tam ještě zůstaly. Ježiš, tam jich je. Ještě tam jsou. No tam jich je, no dobrý, takže jo, takže nám, to já jsem myslel, že jich tam je míň teda, takže to je super. Takže jsme si jich pár zase vypustili, dobrý. Tak. Tyhle těch nedrvartů je teda. To fakt dává plno. Stačí do toho trošku prásknout, no už to máte sklízený celý. Takže jo, takže já si nachystám tady trošku těch pískovců a dáme se do toho tunění trošku. Počkej, nedrvarty máme tady, potom maso máme tady, takhle, nevypečený maso, ne, tady tohle, potom jo, tohle, ten biftek, nebo co to je. Dobrá si biftek, to nám je to. Šup, potom železo sem. Ty jsou tady emeraldy, jich 54, to je super. Tak, biftek dáme sem. Tohle taky dáme vydělat ještě. A TNTček bychom mohli dát sem individuálně. Tak, vidíte, že už mám 18 TNTček. To si můžeme udělat nějaký obrovský branch mine, vypálit si ho. Vidíte prostě, že ono to občas takhle sekne, ten píst, sticky píst. Je to zajímavý, no nevím. Každopádně máme hrozně moc redstone, nevím co s tím mám dělat. Fůru redstone máme. Takže budeme muset nějak pracovat s tím. Jo, tohle dáme do dropu. Pressure plate, jo, ten dáme tamhle. Hop, tak a tady máme chesty, které dáme tam na začátek. A tohle jsou vlastně ty. Jo, tady jsou ty creepší hlavy, ty mám tady, mám jich 32, tady je sandstone a to je smooth sandstone, to je dobrý. A z těch creepší hlav taky budu něco dělat, takže dobře, takže jdeme na to, takže já si mu tady ty smooth sandstony, ten stack. Ještě si to zkoumám, tady vidíte, že už jsem si založil už prostě druhou čestku na ten, takže tam půjdu s ním obchodovat, nebo si ho dovedu sem, ale to bude těžký. Protože v 1-3 dvojice se to prostě tak buguje a je to zajímavý. Takže tu creepší hlavu jsem si chtěl dát sem. Tak. A sem. Takhle. Jo. A teď. Teď ještě tady na ty rohy. Bum. Tady taky. Bum. Hodit na ně zpátky ty světička naše.
Jo, to je dobrý. A ještě tady třeba takhle. Takový stroj vedoucí tady. Tak. A co je tady? To jo, to musí být zadělané, to je jasný. No to je jedno, to zaděláme. A třeba tady na to peklo si dáme. Hop. Tak, to je pěkný, jo. To je pěkný, to je pěkný. Dobrý, takže skončíme s touto výzdobou a začneme vyzdobovat tady trošku tohle. Bude toho docela dost, protože to vypadá, že to bude na pěkně dlouho. Každopádně... Čekej. Jo. Tady už není, dobrý. Takže začneme, počkej, já to začnu tady už tohle tady už... Počkej, já si tady vykopu ty věci, tady tyhle ty. Já by je mohl použít za to, protože tam už to nebude potřeba. To by mohlo klidně končit už za tu jednu kostičku, což znamená, že my bychom to mohli udělat takhle, že to tady zaděláme. Takhle to zaděláme, určitě víte proč, nebo vám ukážu hnedka proč. A do pekla jít nechci, už mi to nabízel. Nebo šel do pekla, já nechci teďka. Tak a to teda ještě poberu, tohle bude celý teda z toho pískovce. A ještě si to možná nějak vytuníme pěkně, uvidíme, jak nám bude fungovat představivost. Jak bude bujná dneska. Uvidíme. Tak, počkej, já jsem tam chtěl ještě možná zapojit ty břízy. Ty břízy bych mohl dát kam to bílý dřevo. Kam bych tak mohl zapojit? Možná na strop nebo někam. Ale na strop by mám vždycky sandstone. Ne, nechci do pekla. Nechci, už mě to tam portovalo zase. Tak já tam portnu tady ty stony. Tak, cobblestone, běžte do pekla. Tam nepůjdou. Tak jo, takže tak. Takže já to tady takhle doplním. Vlastně budeme to doplňovat takhle. Bude víc, určitě bude víc potřeba než tak, takže já jsem si vzal určitě malinko toho. Prostě minimum to, co budeme potřebovat. To nevadí, já to zase doplním tak za chvilku, počkej, já jsem to tady, jo, tady takhle. Hop, hop. A teď vlastně jsem chtěl jít tady a... Ne, dobrý, počkej, takhle. Já jsem myslel, že už žádný nemám, ale já mám, já jsem ušák a ještě tady jsem zapomněl, nemůžeme šetřit. Tak to bude vypadat, bude to tak celý. Akorát teďka nevím, teda kam dám tu břízu, když jsem mu chtěl sem dát, a asi si ho sem dávat nebudu, ještě uvidíme. Tak, já si teda ještě zajdu pro další věci. No, bude to dobrý, já jsem to chtěl dát víc doprostřed, kdyby mi to takhle posunuli o jedno. Vypadalo už divně, že? Necháme to tak, vypadá to docela dobře. Nemusíme to mít úplně 100%, o to nejde. Jaký bude peklo vypadat zevnitř. Nám jde o to, jak vypadá vevnitř, přesně tak. Tak jo, takže si vezmeme ještě vás taky aspoň. Na podlahu bychom si mohli vzít obyčejný sandstone, že jo, tady bychom nemuseli vyplácávat. A tohle skováme, ty creepří hlavu, jo. Bouchneme sem a tohle zahodíme tady, ať se s tím musíme plácat, tak. No a já jsem ještě chtěl třeba stonebricky, nebo takhle. Si třeba vzali tyhle stonebricky, ty jsme vůbec nepoužívali ještě, vůbec jsme nikdy nepoužívali tady. Mně se totiž líbí a ještě jsme si mohli vzít tohle, já vám ještě něco ukážu, co si tam ještě uděláme. Mně totiž něco napadlo, aby to bylo docela hezký a opepřili bysme to. Tak jsem něco vymyslel, nebo takhle mi něco napadlo. Už jsem to trošku testoval, vypadá to velmi hezky. Takže vám hnedka řeknu, co jde. Tak, nebo spíš až ukážu. Že vám to chci až ukázat, co vlastně půjde, jak to bude vypadat a podobně. Takže vlastně tohle nasázíme takhle na podlahu, to vůbec nepůjde vidět. Je to taky pěkný, úplně stejný, je to jak smooth sandstone. Takže je to stejný. A na boky teda napráskáme tamto. Tak a teď to bude jak? Teď to uděláme Ne, tady už budou ty. Tady už bude v smooth sandstone. Tak, tady buchneme vždycky takhle tu. Celý zmenšíme, ať to není zase tak velký, tady vidíte, že to je 3-2, takže tady bude ještě mezera.
Dobrý. V pohodičce. Tak, teď. Tohle taky zničíme. Kde vidíš, uhlí. Okamžitě ho berem. Jenom dvě, to nevadí, jako aspoň něco. Tak, teď. Teď tam ještě doplníme všude ty pískovce. Neboli sandstony. Ne, tady dáme teda. Za to dáme třeba tohle. Že tohle bude takhle vyplněný ještě. A potom až zatím, aby tady bylo vlastně jedna krát jedna, aby to bylo úplně stejný, já to nechci. Každý jiný, protože to potom vypadá úplně divně a není to už přirozený, tak jak by to mělo vypadat. Tohle by mělo dát do výšky očí, což znamená tady, když tady doplním ten sandstone, tak to bude úplně přesný. Takže jo, takže počkej, tady nemusíme plýtvat. Tak, bum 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 bum. A tady dáme ty dveře teda, já je tam už dám, kdyby na nás chtěl někdo zaútočit. Což se může stát. Tak to bude. To bude teda vypadat, ale já jsem tady mohl dát teda ubrat na těch sandstonech a dát tam ty, jenom ty sandstony obyčejný. Tyhle ty. Stejně nepůjdu vidět. A zase to je trošku odlišný a vypadá to docela dobře. Takže je to dobrý a tady dáme vlastně ty sandstony. Ty smooth sandstony takhle. A potom na tu... Čekaj. Kam až to vede. Takhle až sem, takže jo, takže tady ještě budou sandstony, dobrý. A počkej, a kam dáme tohle? Asi to doplníme celý, já donesu ještě dva ty. Já ještě donesu dva... jak se tomu říká? Obsidiany a doplníme ten portál, protože vypadá teďka tak zajímavě, vypadá to jak raketka, zničená raketa. Takže počkej, obsidiany by měly být... Kde jsem dal obsidiany? Tady jsou obsidiany. Tohle nepotřebujeme, obsidiany potřebujeme, tohle potřebujeme, uhlí nepotřebujeme, to můžeme tady zrovna nechat, uhlíčko. Vezmeme si bloky, vezmeme si uhlí, teda vezmeme si... Bloky, vezmeme si uhlí, jasný, tak to dává docela smysl, ale vezmeme si tohle. Jo, a vezmeme si ještě sandstone, snad úplně zapomněl. Tyhle sandstone už potřebovat nebudem. Takže si vezmeme tyhle smooth sandstone a vezmeme si ještě tu břízu, kterou dáme na vrch. Jako... Tak počkej, já teďka tady aspoň tohle... Bouchnu, aby v tím něco bylo. Tady v té čistce, aby tam něco bylo, takže tam... Takhle a tak. Ne, počkej, tak. Tak, dobrý. Takže tady něco je. Aby tam vůbec něco zůstalo, potom bych nevěděl, co tam mám dát, ale věděl, protože tam mám sign. Prostě to jsou ty tabulky, nebo jak se tomu říká, prostě ty cedulky, takhle. A teď, počkej, teď se to tak doplní, ne za to, protože nechci, aby to takhle vypadalo blbě, že vlastně sandstonem není nic, to vypadalo docela blbě. Ale tohle bychom mohli ušetřit, co? To nemusí být. Tam vůbec nemusí být. Není tohle. Hop. To všecko ušetříme. Tak a teď vlastně to doplníme takhle pěkně. Tak. Teď tady. Celý ten nether asi přesunem, tyjo. Ten portál. Tady to nevychází totiž. Kdybych ho chtěl přesunout do kostičku, jak to vyjde? Co by se stalo, kdyby ho o kostičku přesunul? On je vlastně 1, 2, 3, 4 kostičky. 1, 2, 3, 4. On by byl vždycky posunutý. Jednu stranu by musel rozšířit. Tak tuhle stranu rozšíříme. Tuhle stranu bohužel rozšířím, protože nether má 4 kostičky a vypadalo by to docela blbě. Vypadalo by to blbě, no. Vypadalo dost blbě. A nebo tady uděláme dvoje dveře, tady takhle. A rozšíříme to úplně takhle, já vám to ukážu teďka, jestli to takhle může mít.
Tak, tohle taky zboříme. Úplně to uděláme podle toho druhého. Kopírujeme to podle toho druhého. Vůbec nevadí, že to bude takhle velký. Mně se to líbí, že to je velký, prostorný, takže není problém, ale mám vlastně tady dvě kostičky mezeru. Já tady udělám jenom dvě. Já tady udělám jenom dvě nebo jednu. Aby to nemuselo mít tak velkou mezeru, tak to udělám jenom jednu nebo dvě. Je docela zbytečný, aby to mělo takovou obrovskou mezeru, když tady stejně jako nic dávat nebudem. Takže bych to udělal přímo takhle. Takhle, přímo tak. Teď to bude vlastně tady. Úplně stejně. No jo, omlouvám se za to, že si takhle hraju, ale prostě je to tak, musí se na tom přemýšlet trošku, když chce něco někdo pěkně udělat. Takže tak, no. Takže se omlouvám. Tak, takže pěkně takhle. Je to designovací takový díl, takže tak. Tak, ten pískovec nahoře potom zaděláme, tak netrčí, potom na to dáme hlínu a to upravíme. To nebude vůbec problém. Bude to vypadat dobře. Myslím, že jsme se nakonec domluvili pěkně. Ale já to teďka dělám blbě, že jo. To mělo být vystouplý. Počkej, já tady to mělo být vystouplý. Já jsem se teďka zakecal a vůbec jsem na tom nepřemýšlel. Jo, tady to bude celý takhle, to bude celý. Tak, a kde to teda bude vystouplý? Tady. Takhle. Takhle. Ale prosím tě. Takhle. Jo, hned to vypadá líp. Vidíte, že to hnedka vypadá líp. Prostě je to hnedka efektivnější. A teďka, co jsem vám chtěl ukázat, je to, že si tady ještě dáme obsidiany. No, hned to vypadá hezčí. Hned to je fakt hezčí. Je to fakt hezčí. A to je to, že my si... Tak, ještě doplníme tady. Já vám hnedka ukážu, co budeme dělat. Nebo co tam bude teda. Když tady dělám takovou díru, tak tam vlastně uvidíte, co se stane. Tak a počkej, já ještě tady to doplním teda. Pískovec. Neboli ten sandstone. Tento díl je trošku delší, já nevím, kolik už má, ale musíme to nadizajnovat, musíme to pořádně udělat a mně vůbec nevadí, kolik bude ten díl dlouhý. Mně je to úplně jedno, já budu rád, že bude klidně další. Myslím si, že by to mohlo být někde tady, náš troll. Jo, bude to tady. Jo, tady to je. Tak, tady to je. Takže já to musím udělat teďka. To bude teďka... Takhle. No a ne. Počkej, ne, tak jsem to nechtěl. Takže jinak tu vodu. Určitě chápete, co chci udělat. Ale bohužel... Teďka nevím, jak bychom to udělali. Teď nevím, jak bychom to udělali. Počkej, kdyby... Tak, že bych to musel nalít. Bude to tam týct. Ohnem od kopse. Jo, ne. Počkej, tak musí být dvě kostičky. Je problém, že v tom, že to není dvě kostičky, ne? Ale proč mi to vždycky šlo? No tak to bude tak, no. Ale to by tak mohlo být, to by tak mohlo být, to by bylo dobrý. Takže jo, takže počkej, my to uděláme. To je moc dobrý nápad. To je moc dobrý nápad, my to uděláme takhle. No a přesně to zakryje, no to je super, takhle tak to bude. To je super, to je super, to je super. Takže super, takže tyjo, prostě náhoda mě napadla, náhodně mě to napadlo a je to prostě superový. To je dobrý, to je dobrý, to je moc dobrý. Tak, takhle. No to bude hodně pěkný, to bude pěkný. Vidíte, že to prostě vypadá nádherně.
podle mě. Tak. Hned to bude lepší, hned nám to bude lepší ten vzhled takhle pěkně. Tak, odkopem to takhle, tak to tam doplníme. A budeme to mít krásný, krásný. Nádhera. Bude to fakt pěkný moc. So cute. So cute. Tak, je to krásný. Tak, počkej, tady hodím jeden. Takhle, op, super. Tak, super, super. A teďka se najím. To je hlavní. Tyjo, Nedrvar, ty fakt rychle rostou, já nechám do růstěcky. Tak, a vezmu si tu vodu druhou. Půjdu to tam nalít, já se podívám, jak jsem to tam dal předtím, protože nikdy nevíte. Tak, vlastně takhle je to nalítý z boku. Tady doplníme teda, to nešlo takhle vidět. Doufám, že jsem to nezadělal, tu vodu, myslím, že ne. Tak, ta voda byla tady. Takže to tady bude tady. Ne, tak tady, tak tady. Jo, tak tady. Jo, a neudělal jsem tam díru. No, super. Aha, no tak super, no. Tak ježišmer, já jsem neměl díru, no. Ach jo, Maria. To jsou faily. To nevadí. To jsou chvilečky. Tak, a mělo by to být teda někde tady. Jo, dobrý. Hop. Tak, je to tam? Je to tam, máme to hotový. Já to teďka pěkně takhle zadělám. A to tady nevypadá jak u Astrošů a je to hotový. Peklo, peklíčko, nebo peklíčkovej, peklíčkovej ten, peklíčkovej... Peklíčkový portál máme zadělaný, což je super. Já jsem rád, že jsme to takhle stihli dneska. Stihli jsme to sice za trošku další dobu, já teďka nevím, kolik přesně točíme, protože si to nějak nestopuju teďka. Ale každopádně se mi tento díl líbil, prostě že jsme ho takhle strávili i designem zase po dlouhé době. Já tady jenom doplním potom už ty dveře a bude to OK. No a já bych se s vámi teda pro dnešek rozloučil, tady potom ještě dodělám takhle schody a bude to hotový. Mně se to teda líbí, doufám, že se vám to taky líbí, aspoň doufám. A teda doufám, že to bude OK a u dalšího dílu se zase uvidíme. Takže pokud se vám video líbilo, tak zanechte like, pokud se vám líbilo a chtěli byste to někde sdílet, tak na Facebook a tak určitě si poraďte a dej ho toho tam určitě. A jestli se chcete něco zeptat nebo takhle, tak určitě napište do komentáře nebo nějaký pěkný komentář přihoďte, já budu určitě rád. Takže já se s vámi loučím u dalšího dílu u Dannyho Let's Playu a dalšího Dannyho dobrodružství v Minecraftu. Ahoj!